dělení číslem 3, strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladu, které jste vypočítali rychle a správně, vybarvěte žlutě. Tak, pojďme do počítání, ale uděláme si zase takový test. Vy si zavřete oči, já budu říkat příklady a vy je snažte se vypočítat rychleji, než já řeknu ten výsledek. Mám? Jo? Jsme připraveni? Tak jdem na to. 30 děleno 3 rovná se 10. 21 děleno 3 rovná se 7. 6 děleno 3 rovná se 2. 27 děleno 3 rovná se 9. 3 děleno 3 rovná se 3. 3 děleno 3 rovná se 1. 24 děleno 3 rovná se 8. 12 děleno 3 rovná se 4. 15 děleno 3 rovná se 5. 18 děleno 3 rovná se 6. Tak, všechno. Máme tady ještě něco udělat žlutě, co jste vypočítali rychle a správně. Takže příklady, které jste správně dokázali říct stejně rychle nebo rychleji než já, si zabarvěte žlutě. Dokázal bych si tipnout, že 30 děleno 3 rovná se 10 jste měli rychle, 6 děleno 3 rovná se 2, 9 děleno 3 rovná se 3, 3 děleno 3 rovná se 1. Některé další příklady vám možná dělají problémy, ale až to budete dělat sami do sešitu, no tak vám to půjde ještě rychleji.